Startup grant nadace Experiencia pro rok 2020 putuje na Vysokou školu chemicko-technologickou v Praze. Získal ho doktor Petr Kovaříček, který tu v lednu 2021 založil vlastní výzkumnou skupinu zaměřenou na dynamickou chemii povrchů. Dobrý den, já jsem Petr Kovaříček a vítám vás na VŠHT v Praze. Rád bych vám představil naši výzkumnou skupinu dynamické systémové chemie, se kterou zde na VŠHT v Praze vyvíjíme moderní organické materiály pro inovativní katalyzátory a adaptivní elektroniku. Většina dnes používaných elektronických součástek, diody, ledky, čipy i fotovoltaické články se skládá z tenkých vrstev různých materiálů. To, že pak daná součástka plní svoji funkci, je dáno tím, jak mezi jednotlivými vrstvami proudí energie a náboj. Aby mezi vrstvami řízeně proudil náboj, musí každý materiál, ze kterého se dané zařízení skládá, splňovat řadu velmi limitujících kritérií a mít velmi precizně optimalizované vlastnosti. Proto takových materiálů známe relativně málo a jejich vývoj je velmi náročný. Naše výzkumná skupina přistupuje k tomuto procesu úplně na ruby. Než hledat materiál, který bude kritéria splňovat, my nastavíme kritéria a necháme chemický systém, ať nám daný materiál vytvoří sám. Představte si povrch nějakého materiálu, například křemíku. Jeho inherentní vlastnosti jsou dané tím, z jakých atomů a v jakém uspořádání se skládá. Pomocí činidel, které reagují s povrchem, můžeme ovlivnit, jak takový povrch interaguje s ostatními molekulami a tím instruovat reakční síť tak, aby preferenčně tvořila molekuly, které poskytnou nějakou námi požadovanou funkci materiálu. Na povrch naneseme roztok velkého množství látek, celé knihovny látek, které s povrchem více nebo méně interagují. Když použijeme stimul, například světlo určité vlnové délce, z celé knihovny ovlivníme pouze ty látky, které tuto vlnovou délku absorbují. A tím, že absorbují, se mění jejich schopnost interakce s povrchem a my tak jsme schopni řídit skládání jednotlivých vrstev na povrchu. A stejný princip, který vede k řízenému skládání vrstev, můžeme využít k tomu, aby náš vrstevnatý materiál začal plnit nějakou požadovanou funkci. Například svítil jako ledka nebo generoval náboj, který bude katalyzovat reakce. Náš přístup k organické materiálové chemii se nesoustřeďuje na konkrétní chemické vazby, struktury, nevazebné interakce nebo i jednotlivé reakce. My se na svět díváme jako na provázaný systém, dynamický systém molekul. Ty molekuly spolu sdílí jeden prostor a třeba i jedna s druhou reagují. My studujeme celou reakční síť, to je neuvěřitelně fascinující a téměř neprobádaný směr výzkumu a i díky Startup grantu nadace Experiencia můžeme posunout tuhletu oblast dopředu. Nadace Experiencia podpořila výzkumnou skupinu Petra Kovaříčka na 3 roky Startup grantem v celkové výši 6 milionů korun. Zažádejte si o Startup grant pro založení vlastní výzkumné skupiny i vy. Přihlášky přijímáme do 15. března.